Podívejte se! No to je 1, 2, 3, 4, 5, proto je zapeská, protože to je době několika třeje skupiny děstů. Já to se tady jenom vysvětlu. Dundová do cíle. Měko, úžasný. Měko, já se chci taky obejmout. Počkej, Měko, já si s tou budu fenty. Měko, jo, hezký, jak se běžel, Měko? Takže Měkovi zasloužený potles, úžasný, a takhle to má vypadat na závody. Zatleskejme, Měko dobělá do cíle také. Děkujeme všem, co jste Měku podpořili. Měka samozřejmě dostane medaily. Takže, a to si myslím, že je i poděkování.